Dobrý den, zdravím všechny u lednového vysílání z Klimkovic. V kostele svaté Kateřiny se uskutečnil již třetí vánoční koncert, který bylo možné zhlédnout pouze na internetu. Starosta poděkoval místním dobrovolným hasičům, skauti rozdávali betlémské světlo. Vrátíme se také ke koncertu základní umělecké školy v kině Panorama a fotbalisté ukončili podzimní sezónu silvestrovským fotbálkem. Před Vánoci proběhl další z vánočních koncertů. Tentokrát se konal v kostele svaté Kateřiny, ale zhlédnout šel pouze na internetu. Dovolte, abych vás pozdravila jménem pěveckého sboru města Klimkovic. Tento koncert, takový malinký, jsme natočili. Vzhledem k tomu, že nemůžeme zpívat 27. v kostele, měli jsme natvičenou rybovou mši vánoční, bohužel. Z toho sešlo, ze známých důvodů. Takže jsme si připravili tak pomalou kytičku vánočních písní, kterou jsme měli tu možnost natočit v našem velkém kostele, za což jsem teda moc ráda, protože je tady dobrá akustika, krásně to tu zní. Krásně nám to tady nazdobili, takže máme tu atmosféru už dnes. Na internetu je koncert k dispozici od 26. prosince 2021 a pěvecký sbor města Klimkovice srdečně zve ke zhlédnutí ty, kteří koncert ještě neviděli. Natáčelo se nám tady velice dobře, protože měli jsme dobrý doprovod. Paní Ivana Nejvrtová nám to krásně doprovodila na keyboard a pan Dalibor Piš na housličky. Takže jsme si udělali takovou malinkou vánoční zdravici. Takže mi ještě dovolte, abych vám popřála všechno nejlepší do nového roku. Zdraví, pohodu a klid. A budeme moc rádi, když vám budeme moci zase zaspívat naživo, tak jak jsme zvyklí. Moc se na to těšíme a věřte, že nám to není jedno, že takhle zpívat nemůžeme. Pěkný a šťastný nový rok. Svůj vánoční koncert měla i základní umělecká škola Klimkovice. Koncert proběhl již v půlce prosince a my se k němu teď vrátíme. Dnes večer jsme si připravili pro rodiče, hlavně rodiče našich žáků, vánoční koncert. Jelikož ta doba je taková nejistá, tak jsme do poslední chvíle přemýšleli, jestli ten koncert uspořádat nebo ne. Ale nicméně, jelikož naše soubory, které tady na tomto koncertě vystupují a budou vystupovat, tak cvičili pravidelně celé pololetí, nebo od září v podstatě jsme se scházeli, tak nám bylo líto, aby děti nemohly předvést svoje výkony. To znamená, na dnešním koncertě vystoupí žáci hudebního a tanečního oboru, budou to akordonový soubor mladších žáků pod vedením paní učitelky Martiny Maternové, dále to bude saxofonová pouhoda pod vedením pana Jaroslava Kotika, dále to bude kytarový soubor pod vedením Vladimíra Veselého a Miluše Suchánkové. Dále vystoupil flétnový soubor paní učitelky Jany Hoňkové a samozřejmě také školní orchestr pod vedením pana ředitele a paní Martiny Maternové.
Tyto čísla budou proložena tanečními čísly, které připravila se svými žáky 7. ročníku a žáky 2. stupně paní učitelka Darina Gelnarová. Různě jsme přemýšleli, jak tento koncert koncipovat, nicméně zvolili jsme v podstatě takovou tradiční variantu, kdy se představili tedy soubory a máme to jako koncert soubory. Se nám nepodařilo nacvičit žádnou vánoční hru, protože opravdu ta situace s těmi karanténami a s nemocí žáků byla opravdu velice střídavá, takže děti se nám střídali jak v souborech, tak i v tom literárně dramatickém oboru. Nicméně, aspoň nám žáci literárně dramatického oboru, Gabka Strnadová a Michal Karkoška nám celý koncert pěkně uvedou, takže bude to jich, tuším, moderátorská premiéra, takže doufám, že se jim to povede. Starosta města poděkoval klimkovickým dobrovolným hasičům za uplynulý rok. Poděkování proběhlo před hasičskou zbrojnicí v Klimkovicích. Panu starostovi bylo ctí předat pamětní list od hejtmana Moravskoslezského kraje za příkladnou činnost, kterou odvedli na Jižní Moravě v mimořádných podmínkách po tornádu. A chtěl bych vám tímto vyjádřit velké poděkování za to, že jste reprezentovali naši jednotku. Myslím, že jste to dělali z vlastního přesvědčení, že to děláte dobře, ale přesto všechno takové poděkování je strašně důležité. Já vám tímto srdečně děkuju a jsem strašně rád, že vás máme. A samozřejmě vašemu velitelovi, který je vaší pravou rukou a vás prezentuje na zastupitelstvu a všude. A už se spolupracujeme, takže velký dík a jak se říká, málo práce a hodně úspěchů. Děkujeme, hezké. Já to hezké, asi předám tady Radkovi. Zamažte si to, schovejte si to, bychom si to zapilnilo. Tak díky. Jinak Ondra dostal takovou kladé na zítku, tak ho to nechce vypít samotného. To je to taky stane. Tak si to podělte. Já děkuji moc, že je vlastně. Skauti města Klimkovice i letos rozdávali betlémské světlo. Občané si ho mohli vyzvednout u místní hrušky. Legenda praví, že mladý křižácký rytíř se zapřísáhal, pokud se vrátí domů z křížové výpravy, tak do svého rodného města přineste plamínek ohně z betlémské baziliky. Málo kdo tomu však věřil. Po 3 letech, těsně před Vánocemi v roce 1099, dorazili otrhaní mladíci do rodné Florencie. V jejich čele stál ten se zapálenou svící. Zmíněný rytíř jej nesl po poušti i moři, jen proto, aby splnil slib. Svíci umístil v kostele, odkud si pak plamínek chodili zapalovat i další obyvatelé. Ve středověku to byl první i poslední plamen z rodiště Ježíše Krista. A teď si řekneme něco o novodobé historii. V rámci akce Světlo ve tmě byl plamínek světla představen rakouskou umělkyní jako symbol pro mír. Plamínek světla byl zapálen v předvánoční době v rodné jeskyni Ježíše Krista v Betlémě a následně byl přepraven v nevýbušné lampě letadlem do Vídně, odkud byl i nadále rozeslán do dalších zemí. S myšlenkou betlémského světla pak přišla rakouská veřejnosprávní televize, která organizovala vánoční sbírku pro postižené děti. Pro ozvláštění sbírky vymyslela to, že by mohla poslat jedno tělesně postižené dítě letadlem do Betléma, aby zapálilo svíci v betlémské bazilice a letadlem převezlo zpět do Lince. V roce 1988 přišel s myšlenkou rozsáhlé distribuce betlémského světla skautský vůdce Herbert Grunwald. Byl inspirován myšlenkou mírového světla, se kterou přišla právě umělkyně Ada. Od roku 1989 tak Herbert každoročně pořádá ve Vídni ekumenický obřad, na kterém je plamen míru předáván delegací skautů z celého světa.
koncem roku ukončili podzimní část sezóny i klimkovičtí fotbalisté. Jaká byla jejich sezóna a jak se jim dařilo, nám řekl trenér Václav Prašivka. Výsledky po trablech, když jsme v červnu řešili, jestli tady vůbec budou muži fungovat v Klimkovici, tak asi v finále ano. I když i diváci, co tady chodí přes rok, tak asi ví, že jsme mohli dosáhnout daleko jiných cílů v tabulce, ale bohužel lepili jsme to zápas od zápasu i s těma klukama. Nakonec se to celkem sešlo, ta parta lidí tady, ale pořád máme deficit v fyzické kondici, kterou doufám, že teď přes zimu doženeme, co všechno. Určitě přístup kluku k tréninkům, což je základ, jak už jsem zmínil, ta zimní příprava bude stěžení pro celou jarní část a tenhle tým momentálně, který tady je a věřím tomu, že zůstanou kluci všichni, tak má na vyšší příčky v tabulce určitě do toho 5. místa bez problémů. Vynikali v ofenzivní části a samozřejmě propadali v defenzivní. Že jsme měli spoustu divokých výsledků, 4-4, 3-3 a takové. Útočná hra asi z naší strany opravdu dobrá, s tou jsem byl spokojený, ale musíme zapracovat na obraně, tam je to hodně špatné. Specifikované soupeře na další část roku ještě v Klimkovicích nemají. Vše se bude dolaďovat během zimy. Fotbalisté se ani nebrání novým posilám. Plány určitě nějaké máme. Co se týká týmu, tak určitě nějakou posilu se budeme snažit přivést ještě. Umístit se daleko líp, než to skončilo na podzim, i když to není úplně špatné, když si podíváme na ty bodové zisky, je to tam nacvakané, spousta týmů, stejné body, takže uvidíme, jak se to vyvine. Samozřejmě pracujeme teď na obnově trávníku, který je odžitý po 17 letech, máme všechno vyřízené, takže snad to půjde všechno ruku v ruce. Jsme u konce aktuálního 14. deníku. Budeme se na vás těšit opět příště. Na viděnou. Tříkrálová sbírka probíhá v Klimkovicích od 1. do 16. ledna 2022. Příspěvkem podpoříte projekty Charity Ostrava a Charity svatého Alexandra. A jak můžete přispět? Do zapečetěné pokladničky skupinky Tří králů nebo pokladničky umístěné v kulturním a informačním středisku Klimkovice. Přispět můžete i do online pokladničky na sbírkové konto. Děkujeme za vaši podporu. Štěstí, zdraví a boží požehnání, ať vás provází po celý rok 2022. Uskuteční se novoroční koncert, a to 23. ledna 2022 od 16 hodin v kostele Nejsvětější Trojice v Klimkovicích. V programu vystoupí Ako band Klimkovice, zpívat bude Marie Šimurdová a Aleš Pirnos, na varhany zahraje Pavel Král a na saxofon Tomáš Petráš. Vstupné bude dobrovolné.